Nejsou do squatu. Nejsou do squatu. Za pět. To je ono. Minuta 10. Třetí kolo dáme. Krásný. Minuta 20. Tak pojď. Jsi dobře. Minuta 40. Padesát pět. Už pátý kolo. Tak pojď. Kde je 16? Raz. Tři. 2:35. Máš výborný čas. Pojď, pojď. Šest kol za tebou. 2:50. Nula pět. Super. 3:20. Osmý kolo, pojď. 3:50. 2 minuty. Tak pojď už. Pojď, 4:15. To je ono. Tři, dva, jedna a pojď. Čtyři, 40. Pojď. 4:50. Jdeš do poslední minuty. Pojď. 3:21. A jdeme. 5 minut. To je ono. 5:10. Pojď, pojď, čeká tě poslední. Poslední kolo. To je ono. 5:25. Dva, jedna a pojď. Ať to vstíneš v klidu, pojď. Poslední. 5:45. Because
Pět pade. Jdeš ještě? Tak pojď rychle. 6 minut. Dvacet vteřin za tebou. Kolik půjdem? 7:20. Máš půl minuty ještě, jo? Sedm minut. Sedm patnáct. Tak pojď. 7:30. Vždycky v klidu. Drž. Je tam. Super. Minuta 10 zbývá. Minuta. Patnáct. 8:20 už je. Jo. Za pět. Tři. Dva. 1:08:30. Pojď, je tam. Kilobar. Tady není vidět to číslo. 0.5. 5 kilo plate. 10 kilo plate. 2.5. 10. And 20. Okay. 0.5 5 10 10. Dobrý.